Ahoj, já vás vítám u pokolení a jsme ve tvorbě Simíka, protože jsem vám minule slíbila, že se podíváme na naše holčičky, jak vypadají po narozeninách, po předělání. Takže tady už koukáme na malou Selenu, ukaž obličejíček. A zase ta bradička, zase ta pusinka se tam dědí pozoují. Docela by mě zajímalo, kolik generací se to bude držet, ten rys, ale jsem ráda, že se to tam drží. Takže to máme maličkou Selenku. Tak a tady už máme Wendy, Berušku naší. A ta má ten obličejček trošičku jiný. Bůh ví, jestli nepůjde trošku do Dominika. Uvidíme. Uvidíme. Jo, ale je to holka hezká. Ona vlastně miluje modrou barvu a teď si nejsem jistá, jestli jsem jí to tam dala, nedala. Tak jí to tam dáme spolu. Jo, přesně tak. Modrá je krásná, vy. A možná jí tam dáme ještě bílou. Modrá a bílá, to je přesně ončo. Jo, a Selen se to tam dát vlastně ještě nemůžeme a ta má ráda teda oranžovou. No a já myslím, že můžeme jít hrát. Jinak jsem vám ještě chtěla ukázat, no mrkejte na to, jak Agnes mluvila s Oriankou o tom, že by si mohli pořídit špunta. Tak mají krásnou holčičku, takže tam bych se taky chtěla podívat. Nevím, jestli to stihneme v tomhle díle, ale při nejhorším dalším určitě. A Dominik má sestřičku takovouhle krásnou hezoučkou a taky za nimi nejezdíme, taky vlastně skoro neznáme. Tak to bych taky ráda napravila, jenomže my tady toho máme prostě tolik, že jo? Tolik a nedá se to stíhat. No, abych pravdu řekla, tak jsem si říkala fajn, natočím pokolení. A to bude takový poklidný, i dlouho nebylo. No a jen co se sem vešla, tak mi došlo, co jsem vlastně minule udělala. Teda ne já, Agnes samozřejmě, že jo. A takže si myslím, že to úplně poklidný nebude. A Oli už nám někam odešel, ještě před chviličkou tady byl, ale už tu není, jasně, ten už šel domů. A naše Agnes je teda čerstvě zamilovaná, a protože našla vlastně svoji spřízněnou duši. A jo. A do toho, jakože se jí začíná dělat špatně, něco si tady něco ugriluje. Prosím tě, a svolej k jídlu, uvidíme, kdo všechno dojde. A co to tady máme? Veřejné vůhu. Kdo to viděl, musí uznat, že to bylo žhavé. Hladina adrenalinu Simínky Agnes je na maximu. No tak to jsme všichni úplně šťastní. A prosím tě, tak si vem aspoň ty, určitě máš hlad. Jo, najes se. Dojdeš si na záchod a dovolná nám teda končí. Pojedeme domů a já mám takovou neblahou předtuchu po tom, co jí jako nebylo dobře a že se nevrací domů úplně sama, jo. Ale Dominik nemusí nic vědět, jo, on si to myslím nezaslouží, aby to věděl. Agnes, bude to naše tajemství, dobře, a třeba Oli umí kluky. No a když se takhle podíváme, tak dneska budeme slavit dvoje narozeniny. Ano, ty kráso, takže narozeniny bude mít, jak Agnes, už nám teda zestárne, tak má narozky teda ještě Samantha. No, takže myslím, že určitě uděláme nějakou velkou oslavu narozenin. Jak vidíte, tak jsme v této rostomiloučké restauraci, do které oni chodí poměrně rádi. Je teprve 7:45 ráno, ona přijela. A jo, ten let netrval dlouho. A tak se rozhodli, že si sem prostě zajdou na snídani, protože budou ty dvě narozeniny, oslava a tak. Takže takovou vlastní chvilku klidu, jakože by měli. A on ji prostě vyzvedl na letišti, zajeli sem. A naše Agnes, vidíte to, jo, už tady vytahuje krabičku. Vytahuje krabičku, protože ona prostě, jak má ty výčitky svědomí, co provedla, tak se rozhodla, že mu koupí luxusní hodinky. No není to úžasný, podívejte se na ně. A oni tam opravdu ty hodinky i jsou, já vám je pak v té krabičce ukážu. A jo, jak má Dominik radost a říká si, no ale teď má narozeniny dneska ona a ona mi dovezla takovýhle úžasný nádherný dárek a netuší proč. Jo, určitě samotnýho. Ej, jo. Dominiku, kdybys věděl. Ta animace se strašně moc povedla, co k tomu je. Moc hezký. Jo, i se spolu na to takhle hezky mrkneme. Moc hezky to je udělaný. Jo, vidíte? Nádherný hodinky.
Já myslím, že má radost, jako. Já myslím, že má velkou radost. I když úplně nechápe, jakože co jí k tomu vedlo, ale on si říká, no možná protože mě jakože dlouho neviděla a protože mě tady nechala samotného na děti, a tak možná proto se rozhodla, jako když takhle přijela z těch cest, a že mi něco hezkého koupila. Jak víte, nebyly laciný, jo. Vůbec nebyly laciný. Vtipálkovská dynamika. Dobře. Máme tady k tomu i, a mám pocit, náladovky, jasně. Každodenní připomínka. Hodinky jsou každodenní připomínkou toho, kdo vám je daroval. Super. A ty tam máš co? A darování hodinek je způsob, jak někomu sdělit, že vám na něm záleží a chcete být přítomní v jeho každodenním životě. Dobře, jo, on už si tady stěžuje, co se holky navyváděly a tak, to je mně úplně jasný. Ale my si půjdeme dovnitř něco dát. Dobrého. Je, hele, Orianka, super. Tak, my si tady požádáme o stůl, dáme si dobrou snídani. Máme tady i babiče. Ježišmarja, ona s ním má romantiku. No, já jsem se zakoktala. Víte, kdo to je? To je ten, jak byl původně v Salvadorádu, když tam jela snad poprvé. A mám pocit, že s ním flirtovala, aniž bych jako já, víte co, cokoliv udělala. Jako Agnes. Agnes, ty se mi jenom zdáš teda. Že dejte nám stůl, ale prosím vás, ne blízko toho baviče. Já bych nerada, aby si mě všiml. Tak co, jaký stůl jsme dostali? Tenhle pro dva. Skvělý. Tak hlavně žádnou romantiku, prosím tě, jo? Hlavně žádnou romantiku. Vybereme teda něco dobrého. Přinést dort, to teď nepotřebujeme, ale objednáme teda pro celý stůl. Já myslím, že by si mohli dát lidový čaj. To je náhodou dobrota. A něco dobrého čistě na snídani, takže nic velkýho. A já bych to viděla, že by ovesná kaše. Jako ono to zní, ale náhodou ovesná kaše je dobrá, jo. My třeba u nás máme rádi. A co tady ještě je? Dobře. Nic sladkého asi přímo ne. Čokoládové palačinky s jahodami, dobře, to je sladký. Já vím, mohli jsme si dát nějaký salátek nebo tak, ale víte co, oni si dají tohle prostě. Tak, dejte si. No a zatímco naše Agnes se snaží být milá, a tak chudák Dominik přemýšlí, jak jí říct špatnou zprávu, kterou pro ní má. A no a on s tím stejně bude muset nakonec ven. Tak, objednáme. Squarble Tarbahay. A on jí to teď vypráví, jo? A myslí na to prostě, že chtěl být slavný a že se to nepovede. A postěžuje si na šéfa, že to bylo v práci strašný a že to bylo nefér. No, prostě jí sděluje, že dostal výpověď. Ona z toho teda moc nadšená není, ale říká mu, že něco vymyslej. Jo, ona je taková optimistická a tak. A víte proč? Protože ona má ty výčitky svědomí. Takže jemu to projde takhle hladce. A důvod, proč on dostal výpověď v práci, je totiž ten, že jestli si dobře pamatujete, tak on nám často do ty práce vůbec nedošel. A nebo se z ní vrátil moc brzy. A prostě si dělal, co chtěl a jeho šéf ztratil trpělivost. A co se to tu děje? My jsme se chtěli najíst. Tak si zase sedni, prosím tě, Tuňťo. Ty si taky sedni. Budem doufat, že dostaneme ty palačinky, které už budou spíš teda k oběru, to tak vypadá, než se dočkáme. A potom pojedem dom, a protože musíme začít chystat tu oslavu narozenin. Já si myslím, že nám to nedonesou. Je, hele, ale došel mu taťka. Pojď s ním popovídat, to by si mohl. A zahlídla jsem tady i jeho sestřičku. A takže důležitý je rozhovor s taťkou pro Bear. A kde pak byla ta malička? A dobře, tak ta nám zmizela, ta je škoda, Veruška, protože on se kdo vlastně pořádně ani nezná. A tak se tady tak jakože přivítají, popovídají si. No a on se s taťkou teda aspoň domluví, že by se tam potom zastavili, že jo? Že by se podíval vlastně pořádně taky na ségru, protože ji ani pořádně nezná. Což je strašná ostuda. A on že jo, teď přijete kdykoliv, vem děti a můžete u nás i přespat, jen dojeďte. Tak jo, fajn. A to bychom měli. Jídlo zřejmě nedostaneme, nevadí, já jsem s tím smířená. My jsme to dostali. Ne, keke, my jsme to jídlo nakonec dostali, tak fajn. A tak si to pojďte teda sníst. Veruško, prosím tě, pojď. A pojď si sednout sem.
pocisní s palatinky, no to je společná snídaně, toto teda. To je společná snídaně, ach jo, já radši ani nic neříkám. Jo, Siminko a Agnes, mám opravdu skvělé zprávy se Simikem. Francis, máme miminko, nechcete se zastavit a podívat se na něj? No, víš co, my to máme v plánu, ale dneska máme ty narosky, takže my se za tebou určitě přijedeme podívat potom, ale třeba následující den, že jo? Ale jsme rádi, že jsi nám to zavolala. Tak, no, já myslím, že tu slavnou snídaní tady jako ukončíme, že to dojíme, zaplatíme, protože to probíhalo samozřejmě úplně jinak, než jsem chtěla. Když on dojde ke stolu, tak jde prý zase ona. No, no, je to hrozný, prostě se spolu moc asi nechcou bavit, že jo? Ona ta nevěra, teďka on zase jako vyhozený z práce, tak jako... No, co si budem jako, jo? Tvářej se, že se nic neděje, jsou na sebe hrozně milí, ale mám pocit, že se toho děje docela dost. A prší nám. Na tu oslavu narození, to si děláte srandu. No tak my pojedem do jiného města, asi. Tak jo, pojedem. Jsme v cukrárně. Utíkejte honem dovnitř, ať nám nepromoknete. A protože než se holky, že jo, a jo, Milošek, vrátí ze školy, tak koupíme nějaký dort, jinak bychom nestíhali. A vezmeme, jaký by se mohli vzít. Tenhle patrový, ne, víš ty co? Vem tenhle ten jahodový, ten mají všichni rádi. Tak, pro jistotu možná ještě jeden, a kdyby nám to potom někdo nakousl, takže vem ještě tuhle a nějaký občerstvení bychom mohli koupit. Je, tenhle s mrkvičkou jsme bývali mohli vzít, ten je dobrý, pojď, vem i tenhle prostě. Vykoupíme jim to tady trošku, jo. A co máme tady? Košíčky, suprová čokoládová bomba, dobře, to vezmeme taky. A nějaký slaný. Myslím, že měli vždycky slaninový košíčky, jo, vem to taky. Sice je to šíleně drahý, ale prostě dvoje narozeniny, tak nebudeme šetřit. Trošku jsme jim to tady vykoupili. Chudák, jak tady jenom stojí, ne, a kouká, jak ona tady nakupuje a utrácí a radši ani nic neříká. Dobře, dobře. Tak nic, já myslím, že už konečně můžeme jít do toho parku, protože za chvíli se nám děti vrátěj a uspořádáme teda tu oslavu narozenin. Naděla jsem na jistotu, šli jsme do lázeňské oázy, kde většinou je prostě nádherně a jak vidíte, už tady máme připravený narozeninový koutek, takže já si myslím, že to můžeme uspořádat. A je to teda narozeninová oslava, událost s cílem samozřejmě a my máme v pokolení získat všechny odměny za večírky. Za narozeninovou oslavu už jsme zlatý pohárek získali, takže my potřebujeme stříbrný a potom ještě bronzový. Což je mi docela líto, ale zkusíme to zařídit, no. Takže oslavenec je Samantha, a kde se nám sem nejde dát, jde teda asi jenom jeden oslavenec, ale to vůbec nevadí, holky si to prostě oslaví obě dvě, hosté, jasně, takže mám čas taťkou, mohli bychom pozvat i May, ona jim dělala chůvu jakože poměrně dlouho a ještě dlouho nám chůvu dělat bude, Adélku bychom měli určitě pozvat, naše malá Wendy, Orianka, Selenka ne, a tu pošleme do školky. Milošek, Marek, Eliška určitě. Koho pak tu máme dál? Verunka, jo, Verunka, to je kamarádka Miloška. Pak tady máme Teddyho, takže toho bychom měli určitě pozvat. Lauru bychom měli pozvat. Ježíš, tady bude zase lidí. Emeta určitě ne, ale jak tak na to koukám, ten se pozval sám, jo. Vidíte ho tady v rožku. Ona mu prostě bude muset říct, že z toho nic nebude, no. Jinak to nepůjde, je Klárka nám ze Starla, no ne, ne. Tu bychom měli pozvat určitě. Koho tu máme dál? Filipa asi přímo nemusíme, Michaela taky ne. Ty už si tak nějak žijou svůj život. Michael ten má dítě se Samry, jestli se nepletu. Francise bychom měli pozvat, protože je to přítel naší Orianky. Oslava uspořádaná a můžeme jít na to. Veruško, Veruško, kde tě máme? Samanto, hezky se tady, víš ty co, nosit narozeninový klobouk, pojď. Budeme nosit narozeninový klobouk, pojď si tam hačnout.
Jo, Wendy, samozřejmě, ta si tady bude ti něco zkusit. Použít herní automat na peníze, pojď. Jo, všichni se nám tady do toho pustí, koukám hlavně ty, který jsme vůbec nezvali, ale tak v pohodě, asi. Je, mamča. A my pozveme klauna. Jasně, klauna, najmout klauna s vybavením, tak teď nevím, kterýho. Tak jedno vybavení tady máme, ale tak pro jistotu, jo. Pro jistotu. Ježíš, to je boží, ne? Já si ji tady musím vyfotit. Tak, fotečka hotová. Maličká si to tady může užívat, narozeninová oslavenkyně, jasně. Co, Wendy, líbí, jak chytá ty peníze, ne? No, chyť jich co nejvíc. No to nebylo moc, jenom dva, ale je spokojená. Tak co, Wendy? Jo, a ještě 8, tak super. Budeš mít tentokrát větší štěstí. No to je bezvadný tohleto. Tak, dobře, Ježíšmarja, a kdo to, co to? Ježíšmarja, jak to vypadáš, Nikolet? A víte, čí to je manželka? No ani to radši nechtějte vědět, dobře. Dobře, to potom pořešíme, jo? Teď jsme to jako neviděli a to potom teda budu muset pořešit. Tak, malička, já myslím, že jsi tam naseděla dost. Mohla bys si zkusit tohle. Obličejová kresba a dáme ti tam berušku. Malý Wendy tam potom dáme úplně jasně, něco výlýho tam myslím bylo. Tak něco takového jí tam dáme. Co? Dobrý? Spokojená? Je, fakt tam má berušku, to je boží. Wendy, pojď, tobě tam dáme. Pirát pes, motýlka, jasně, ty jsi taková výlý, tak ty si pojď dát motýlka. On si tam dá piráta, nebo geparda, dinosaura, ježiš, co by si tam tak mohl dát. Pojď si tam dát piráta. Ježiš, ten motýlek je boží, ten nádherný, ne? Ejuj. Tak to je skvělý. Vášnivý polibek? Fakt? No dobře, když myslíš, tak mu klidně dej vášnivý polibek. Tak, Milošku, ukaž se nám jako pirát a vem si tady takhle dortík. Agnes se nám nezdá, teda koukám. Agnes se nám nezdá. Milošek jako, jo, dobře, jako pirát je úplně bezvadnej. Jak se jí to líbí, ne? Co to tady smrdí? Vidíte to taky. Něco tady nedobře voní. A nejsem si jistá úplně přesně co. No to je jedno. A já si ale myslím, že by si jí měl dát dárek, víš ty co. Co pak jí dáme? Má narozeniny, jaký prosím tě polipruce. A dáme jí teda něco hezkého, z čeho bude mít radost. A mohli bychom jí dát náhrdelník. A jo, dej pak prosím tě náhrdelník. Ta bude úplně nadšená. Je, ty jsou zlatoučký. No jo, no a dopadlo nám to, jak to dopadlo. A nebojte se, rozvádět je určitě nebudem. A prostě Agnes bude vést tak trošku dvojí život. Nedá se nic dělat. Ježíš, to je hezoučký, jak jí zakrylo ty oči, ne? Juj, to je super. Jo, fakt tam ten náhrdelník se srdíčkem je. To je boží. Jak jí ho ještě připne. Nádherně je to udělaný. Fakt je to nádherně udělaný. Jak má radost. Jo, tak nad tímhletím se budu asi hodně rozplývat. To udělali úplně překrásně. Tak, a víte co, holky, moje malý? Beruško, prosím tě, co tady jdeš zase vyvádět za neplechu? Ne. Pojď si otevřít dárky, pojď. Ukaž, co jsi dostala hezkýho. Každá tady má jeden stůl, když mají narozeniny obě dvě holky naše. Tak pojď, jsem zvědavá, co jsi dostala. Je v jejím inventáři. Dobře. Pak tady máš ještě další dárek. Tak, ukáž, já jsem na to zvědavá. Takže dostala housle. Dobře, a jedny už měla. Tak jako, úplně nevím, jestli to bylo ono. Další dárek si tady můžeš otevřít. Tak. A ještě tady máš dva. Tak to všechno hezky rozbal.
A vypadá to, že všechno ostatní bude mít v inventáři domácnosti, takže to byly asi nějaký obří velký dárky. Pojď se tady pobavit, ty ji neznáš. No to musíme napravit, jak to, že ji neznáš. Ještě něco hezkýho Adelce řekni, to potřebujeme, aby jsme se určitě všichni znali. Holky by si taky mohly pokecat, poděl se s ní o tajemství, jasně. Tak, a na kolikáce jsme? Jo, vypadá to, že na bronzu. Super, nám se to snad i povede. Oni si prostě ten dort fouknou, až nám to tady jakože skončí, aby jsme, víte co, si splnili ten bronz. Dominiku, víš ty, co by si mohl? Jo, vtipálkovská, jasně. Vymění soudek, ne, pojď to tady takhle hezky narazit. A co tě naštvalo, mi řekni, Ježíš Maria, popozující rozhovor, dobře, no, tak to víš, když se sejde tolik lidí. To se občas stane, jako no. A zvládneš to? Dáš to? Co? Nějak jsem to čekala, jako no. Nějak jsem to, Dominiku, zrovna u tebe čekala. Zkus to ještě jednou. A jsem ráda, že všichni jako baštěj, že jsou spokojení. Tak, to by bylo. Naplň kelímky, prosím tě. Tak. A já si myslím, že by si mohlo zkusit pít ze soudku vzhůru nohama. Počkej. S kým bys tak mohl? S kým bys tak mohl? Jo, s Francisem. Já si myslím, že určitě jo. Já i budu chtít, aby se z nich stali kamarádi. Milošku, prosím tě, ty tady máš Verunku. Tak se jí zeptej, jak se má. Trošičku se jí pověnuj. Tak, Beruško, ty si tady vem. Vypij to. A co holky, vy dvě tady takhle, co? Ale jak jsou nádherný, obě dvě. Já si myslím, že je potřeba, abyste je určitě znali. Takže prosím tě, legračně se představ. A oni si nesedli. Oni si nesedli, to mi ani neříkejte teda. A s kým? S Wendy si nesedli. A co ty, Samanto? Samanta jakože taky nic moc, no. Tak teda nevím. Holkám Adelka nesedla. Ty se tady pobav určitě s Oriankou, rozradostný den, a ona je prostě šťastná, že se jí narodila vlastně taky ta holčička, že jo? Na to se potom půjdeme i podívat. Tak, ono nám to krásně jakože ukáže, že se nám oslava nepovedla, že jo? Logicky. A já si myslím, je, ty jsi tady ještě nebyla, pojď si to užít hezky. Jo, skvělý, máme bronz. Normálně bychom za to rádi nebyli, ale dneska za to rádi teda jsme. Tak co? Vyhraješ? Nevyhraješ? Ty jsi tam zapomněla i vlíst. Jo, a přišel nám clown. To brzo, kamaráde, teda, to brzo. Ale přišel, tak my ho určitě ještě o něco poprosíme. Všichni už nám jdou teda domů, no, ale tak nevadí. A tohle to určitě nechceme. A my ho poprosíme, jasně, aby tady obsluhoval stánek. A mohl by nám udělat čepičku, co? Já si myslím. Takže kamaráde, my se ti takhle hezky představíme. Požádáme tě o klobouk z balonku a hned potom zkusíme použít ještě jednou ten automat. Tak, já myslím, že se jim to jako líbilo, že jako dětem se jim to muselo líbit určitě. A Beruško, ty budeš muset, víš ty co, sfouknout svíčky. Kde pak to máme? Slavik, pojď. Nedá se nic dělat, no. Pojď si je sfouknout, pak tam dáme další svíčky a oslaví si je i malá. Jo, jakože sama sobě si zaspívala, dobře. A narozeniny si ale jako neoslavila. Mhm. Malá si to teda už vyzkoušela a prosím tě, pojď si tady vzít nosit klobouk z balonku, ale my ho asi teďka nosit nebudem, ta korunka je možná hezčí. Prosím tě, tak pojď ty, pojď si něco přát, pojď. A potom zkusíme udělat nározky teda i Agnes, uvidíme. Jo. Tak a kde jsi potřebuje na záchod, dobře, my to vedem. Tak. Tak co? Tak a vlastnost já mám samozřejmě připravenou. Kde pak ji máme? Tady to není. Tady
Taky ne. Tady, budeme jí mít línou. Moc jsem z toho nadšená nebyla, když jsem to viděla. A teď jdu najít teda ještě správnou aspiraci. Tak, a to máme tady, vnitřní klid. To si myslím, jako, že je splnitelný, že snad i dáme. To jsem si i říkala, když to padlo, jakože dobrý. Jo, bude krásná. Ale prosím tě, pojď tam dát cvičky. A zkusíme, jestli se nám to teda povede ještě s naší Agnes. No a vypadá to prostě, že ne. A že narozeniny slavit nebudeme, i když je slavit dneska máme. Dobře, tak snad potom nebude smutná, že jsme je s ní neoslavili. Já je nahážu do postele a zřejmě se teda uvidíme až ráno. No, zatím jí máme takhle, ale já ji do příště budu určitě předělávat, protože já jsem si zapomněla sem dát čít, víte co, aby jsme jí mohli upravovat všechno možný. A ona má ve vadách na kráse i tyhle ty řasy a já jí chci dát jiný a tak. No, je tam i tam prostě vícero věcí. A hlavně bych vám nestihla dotočit videjko, kdybych tady teďka hodinku řešila to, jak nám bude Samantha vypadat. Ale nebojte se nic, do příště ji určitě ještě předěláme. Máme 3:30 ráno, ale už se nám to tady budí. Beruško, ty si pojď skládat. A víš co, Agnes, vstávej prosím tě. Pojď tady uklidit ten nočník, ten vypadá úplně hrozně. Tak, a Dominik nám bude vstávat a já myslím, že by se mohl postarat o zahradu, jo. Zahradníka už tady jako máme, ale já budu chtít, no, šlechtit určitě, jasně, že jo. Aby si všechno sklidil a potom to prodáme. Ještě něco tady máme na šlechtění, jo, spoustu věcí. Jo, a ty máš ty narozeniny, co? Nebo? Ne. A já myslím, že jsme právě zjistili dobře, že je těhotná. Já myslím, že by mu to měla jít říct, pojď. Jak jsi k tomu přišla, jo, tak to tomu vůbec neříkej, za tomu řekni vtip o rodokmenu. To se teď bude úplně skvěle hodit. A pojď mu prosím tě teda říct, to bude myslím, že v hlubokých myšlenkách. A kde pak to máme? Ne, tady to není. Ne, tak my mu to nemůžeme říct vůbec, ale teď ono by někde mělo být, jakože podělit se o novinky, že jo. Dobře, a tak jako asi mu to ani neřekneme, ale já myslím, že on si jako všimne. Nechci ti kazit radost, Beruško. Ono si určitě všimne teda. Ona mu to teda jako řekne. Jo, tady, podělit se o velké novinky, skvělý. Ona mu teda řekne, že čeká Mimčo. On bude samozřejmě šťastný, že jo, protože vůbec nic netuší. A my budeme doufat, že konečně čekáme nástupce. Oh, jo, má radost, super, tak jo, to jsem ráda, že má radost. Prosím tě, Agnes, víš ty co, pojď se uklidit prosím tě do garáže, jo, pojď sem, protože máš spoustu práce, kterou musíš dělat. Dominik, ten se teda postará tady o kytky, že jo, a tak, všechno to tady ještě vyšlechtíme, co nám bude vyšlechtit, tady to vypadá, že taky, takže prosím tě vyšlechtit a tady to všechno potom taky sklidíš. Potom bychom mohli tady taky něco zasadit. On teda jako teďka už bude radši mlčet o tom, že nerad, jo? Špatné roční období vytrhnout rostlinu, ne, nebudeme ji trhat, to je ta chyba, o který mluvila Johanka. Co jsem to chtěla říct? Něco jsem chtěla říct a teď jsem úplně zapomněla, co? Jo, že on vůbec nebude řešit, že nemá rád jakože zahradničení, že z toho není extra odvařený, když to má dělat, protože je bez té práce a já jsem si říkala, že bychom mu přece jenom měli něco najít, jo? Že i Agnes přijde takový divný, že by ona neměla nic dělat, že jo, že bude takovej jako nevyužitej a nechce, aby klesal jako na mysli, že jo. Pojď to sklidit ještě tady. A obě dvě nás napadlo, že by teda čistě teoreticky tady to taky všechno sklid, že by čistě teoreticky jsme mu mohli koupit nějaký dům, peněz máme dost, jakože na pronájem, chápete? A že on by se o to staral, jako o ty nájemníky, o ty jejich stížnosti, o to, když se něco co rozbije a že by to mělo takový volnější a hudbě by se mohlo věnovat tak jako doma, bez toho, že by mu do toho někdo jako kecal, jo, jak to on cítí prostě, že by si to chtěl dělat po svým, takže by se prostě zdokonaloval v těch houslích a třeba by nakonec napsal nějakou písničku, co my víme, že jo, nebo nějakou skladbu, která by mu něco vynesla, ale do té doby, jako, aby se necítil, že nic nedělá,
Beruško pojď na záchod, kde pak ho máme, tak by víte co, tak by se mohlo starat o to. A to mi řekněte, když tak, jak to vidíte, že bychom si to tady mohli jako prozkoumat, to nájemní bydlení, tak nějak jako z toho velkého dlouhodobého hlediska, že jo, jak se to bude vyvíjet a tak. Tak, ty teda jdeš na záchod a já jsem si říkala, Beruško, ty bys si mohla tady zkusit dostavět, uklidit ne, určitě ne, ale pokračovat, protože to začala s babičkou, takže ona to určitě bude chtít dodělat a zarámovat si to. Doufám, že se nám to i jednou teda povede. Broučku, ty vstávej, máš prosím tě hotový domácí úkol, no to je asi úplně jedno, jestli máš hotový domácí úkol, protože ty se potřebuješ hlavně, hlavně vykoupat. A víš ty, co já jsem vám koupila, aby se vám dobře koupalo? Kde pak to máme? Tady sprcháč, takže ho prosím tě použij. A jo, tak to nebyl úplně sprcháč, ale hlavně si cítíš dobře. A dej si bublinkovou koupel. Beruško, a ty nemáš domácí úkol a máš hlad, tak a neboj se, to určitě všechno vyřešíme. Tak takový to ranní kolečko. Takže prosím tebe, vem si tady teda zbytky, tam máme navařenou tu keto dietu, jestli se nepletu. A Beruško, kde pak máme tebe? Ježiši, ty slepice tady. A ty zvířátka je, Milošku, ty nestíháš, co? No ten to dneska nestíhá. No tak Dominiku, ty, že jo, ty máš teďka času. Pojď to tady prosím tě vyčistit, pozbírat vajíčka, rozházíš krmení, tady to vyčistíš, postaráš se o naší kravičku, takže určitě nakrmit a umýt. Ať je spokojená. A kde pak to máme podojit? Tady ne, ale nejdřív nakrmíme. Dobře, máš hodně té práce. Tak jo. No tak víte co, aspoň se nám tady postará o všechno. Kravičku už máme pojmenovanou? Ještě ne, tak mi schválně napište, jak bychom ji pojmenovali. A ty seš v té garáži nebo nejseš? Nebavilo tě čekat, viď? Já se ti nedivím, no. Já než se sem dostanu, to je se mnou strašný. A určitě si tady vystavíme takový ty drahý věci, že jo? Tu žábu, ten poklad, co tam našla a tak. Takže, prosím tebe, tohle to je která žába? Rubinově zlatá, dobře, a tahle ta je jiná, že jo? Jo, terčová amazonitě zlatá, takže tu si dáme takhle sem, jo, takhle, aby byly zvlášť určitě. A hnedka potom já budu chtít, aby si to tady jako očistila a začala na to makat, jo? Pojď to očistit. Máme věci na spojení, aby jsme udělali tu, víte co, hen tento nonc, na tu relikvii, nebo nemáme? My máme spodky té relikvie, máme jenom základnu. Můžeme to s něčím spojit? Jo, můžeme. Máme, tak super. Tak to nejdřív spoj, potom půjdeš dělat tamto, jo? Co? Co? Máš to? Jo! Máme to! Skvělý, vidíš, tak si to rovnou vystavíme, to mám radost. A vystavíme si ji asi tady k těm dražším věcem, co? Já si myslím, že jo. A balampal Zohy na relikvie, dobře. Pokud si tento předmět prohlédnete v inventáři, dozvíte se o něm víc, tak jo, tak zpátky do inventáře. A je neobjevená, no tak teď už je objevená. A poslat samotného určitě. My tam můžeme vložit krystal. Aha, vybroušený krystal na to potřebujeme. No tak to musíme určitě udělat, to si uděláme taky. Ale teďka to tady teda pojď očistit. A Broučku, ty jsi na tom jak? Jo, ty máš hodně, hodně práce, viď? Nevíš, co máš dělat dřív, dobře. A ještě si do toho dostal žihadlo. A bolej tě záda. No jo, no, tak do práce si chodit nechtěl, víš co, tak teďka aspoň takhle pomůžeš Miloškovi. Tak, Agnes nám tady na tom takhle dělá. Já jsem se chtěla podívat na ty krystaly, ale ty my nemáme, myslím, vybroušený, že jo? Ale krystalů my máme víc než dost, někde tady v krabicích, takže bychom určitě jeden mohli vzít. Máme tady, ne, tady máme lektvary, to nebyla ta krabice. A pracovat budeme dneska asi z domova, protože toho máme fakt hodně. A tady máme taky lektvary a tady máme co? Jo, tady máme tohle. Tak nevím, kde máme krystaly, ale někde určitě. A na to se podíváme potom, necháme ho vybrousit a dáme ho do té relikvie. A co máme dělat? Naštvat se.
A natočit pomocí počítače tirádu, skvělý. A 2 hodiny sledovat veselá videa. No, já ti teda nevím, jak. Tak to jsme to vyfasovali, to jsou naprosto skvělý úkoly teda. A Dominik klasicky, když má dělat něco, co nechce, tak to prostě neudělá. Říct pravdu, ale víš ty co, já chci, aby si ji opravdu umyl, jo? Prostě ji opravdu umyješ, nedá se svítit. Pak ji i něco hezkýho řekneš, hladit by si ji mohl. A prosím tě, podojil si ji, anebo si se na to taky vykašlal. Určitě vykašlal, veď? S tebou to není jednoduchý, člověče. No a já si myslím, že by se mohli prodat ty kytky. Takže, prosím tebe. A zapneme si to, jasně. A veškerý ty kytky prodáme. 28 560 nádhera. To nám to, panečku, jde. Ještě, že nám Ben, víte co, se postaral o zahradu, protože bez ní nevím, co bychom dělali. Každopádně teda to bydlení by nám časem mohlo taky vynášet, třeba to nájemný, že jo? I když si myslím, že moc ani ne, že spíš půjde o to, aby on měl co dělat a že to bude trošičku sranda. Ale když tak mi napíšte, co si o tom myslíte. A Beruško, jak to vypadá, prosím tě? A za 67, ověř ještě pravost. Ještě pořád to čistíš. Já se s tebe zblázním. A jo, změř si ji, dobře. Jako, je to poměrně na dlouho tohleto, no, nedá se svítit. A já teda nevím, jak ji naštvem. A hlavně ji nechci naštvat. Než začneme plnit ten úkol do práce, tak ji možná vezmeme na návštěvu, že jo, za Oriankou, ať se podíváme na maličkou a tak. A teprve potom ji naštvem a budeme plnit úkoly do práce. A tohle možná bude ten důvod, že jo, proč jí nešlo zestárnout, protože ji máme těhotnou. No, tak vidíš, tak aspoň budeš díl mladá, no. I když s tím, kolik máš dětí, budeš teda asi hodně dlouho mladá. Dominiku, už to máš hotový, vypadá to, že jo, tady prosím tě taky doplň krmení. Studium nás teďka úplně nezajímá, doplň krmení. A co nám to tam ukázalo teda u Agnes? Po pečlivé analýze semínka Agnes usoudila, že se jedná o pravý artefakt. Pokud bude v analýze pokračovat, vylepší si dovednost archeologie, jasně. Takže prosím tě, za kolik je? Za 346. Dobře, a my si ji teda asi vystavíme. A dáme si ji teda spíš sem, si myslím. Tak, super. Teď se půjdeš najíst a potom vyrazíte za tou Orianou. Tak, Orianka nám bydlí tady, ale já jsem se takhle s vámi chtěla podívat ještě na mapku, pořizovali to nájemní bydlení tady, tak jestli bychom koupili třeba jenom takovejhle jako baráček, protože tady máme třeba tady ten prázdnej, a pronajali jen ten, a nebo jestli opravdu byty. Víte co, tohleto, že by to přece jenom měla tady ve městě, že on by tam vždycky třeba zajel na kole, když by bylo potřeba, nebo nevím, když tak můžeme nějaký pozemek i uvolnit a postavíme tam nějaký byty. Teda postavíme, vezmeme z galerie, že jo, všichni mě určitě chápete. Jsme tu. Vzala jsem i malou Salenku, ať se holčičky malý seznámněj. A ty se prosím tě vesele představ, jak to, že ji neznáš. Tak, Salenka se taky představí, jestli to půjde mluvit s cizím. Tak, to je přesně ono. Láska na první pohled. Děláte si srandu. Když se Dominik setkal s Orianou, zaplavila ho vlna touhy. Je to asi takové, jako by Oriana mohla nahlédnout do samotných hluben duše jeho. A přestože se sotva potkali, je jasné, že je osud spojil dohromady. To si děláte srandu. Takže naše Samantha a prostě, Ježíši Maria, naše Samantha se nám zamilovala v džungli a on se zamiloval do Oriany, což považuji za menší problém. Jako. Prosím tě, Beruško, my ti změníme oblečení takhle na léto. Pojď, ať ti není vedro, skvělý. No tak teď jako úplně nevím, jako co s tím budem dělat, jo? Teď jako, no, dobře, už tam mají i romantiku.
To se nám to krapec zamotává, jako jo. Ne, nechceme si teďka pokecat, určitě ne. A pane bože, s kamarádkou její ještě aspoň. Víte co, ona aspoň s někým cizím a někde, kde on ho v životě nepotká, ale on prostě s její kamarádkou. Bože, proč nám to nejde, že by měli hlavní vchod jinde? Už můžeme zaklepat, super. Už jsem se řekla, že nám to nepůjde. A teď teda já si s tím nevím rady, no podívejte se, jak nám to ta hra zamotala prostě. Jako oni se mají rádi, stejně jako ona má ráda svýho manžela, ale prostě se nám stalo tady to, že v sobě našli spřízněné duše. Budete to muset prostě ignorovat, no. Musíte se s tím smířit. I když je to prostě zlý, že jo, protože on ji bude pořád potkávat. Víte co? Je to kamarádka její, takže není možný, aby se nevídali. Tak ji trošičku poznej, ať o ní i něco víš. Ale určitě, jo, postěžuj se na vedro, určitě si myslím, jako, že to nepotáhneme k tomu, aby se dali dohromady, co? Nebo? Ale to už bychom je pak museli rozvíst a prostě ty rodiny úplně překopat, ježiš. No, řekněte mi, co si o tom myslíte, jo? Tohle to vůbec nehodlám rozhodovat sama, jako vůbec do toho nechci šahat. Ty jsi nezaklepala, prosím tě, pojď zaklepat. Jo, takhle, ty si bereš malou sebou, protože, jo, dobře, naše Agnes si všimla, že oni si všímají jenom sebe a malou, jakože Dominik tam nechal ležet na zemi. Dobře, mlčím, dobře. Zaklepej, podíváme se teda na maličkou, kde pak jí máme. A oni tady, myslím, nemají ani dětský pokojík, nebo jo, mají, o to jsem se postarala, dobře. Tady máme Francise, já myslím, že se i jako docela málo znáte. Požádat o představení, dobře. Francisi, prosím tě, ukaz nám a malou Jarmilku, dobře. Teda to je jméno. Teda jako ne, že by nebylo hezký, Jarmila je hezký jméno, jen já jsem jednu Jarmilu znala a vždycky si na ní vzpomenu. A no, to nebudeme rozebírat, dobře. Ježíš, ta je tak krásná, ta naše malička. Tak, prosím tě, ještě tady můžeš mluvit s cizím. Jasně, pořádně se seznám s Oriankou. A ještě něco můžeš? Přátelskýho, co? Ne. A co pak tě trápí? Cizácké nebezpečí. A prosím tě, Beruško. Neboj se nic. Tak, pohádku, řekni nám pohádku. Dobře? Já chtěla, abyste se trošičku zkamarádili, aby tě neměla za cizí. Tak. Bezvadný. A Broučku, podívej se, oni tady mají výřivku, tak si tady klidně vlez dovnitř a užij si to. By mě zajímalo, kam šel Francis pro tu malou Jarmilku, jo? Tady nahoře není, kde jsi měl, prosím tě, zase někde venku určitě, ach jo. Že to bylo všechno, já chci ještě pohádku, pochovat třeba, ježiši. A mají mínuska, no to ne teda, a malá pláče, teda Agnes, to se nám to nedaří. A jsi už trošku naštvaná, super, to přesně potřebujeme. A vyprávět velkolepé příběhy, ona už může vyprávět velkolepé příběhy, skvělý. A jasně z džungle, super. Ježiši, ta pláče. Holky, mohli byste se seznámit takhle vy dvě, co? Ona je sice ještě kojenec, jo? Můžete. No jasně, něco jí řekni. A zaspívej písničku. To by mohly být kamarádky potom, že jo? S malou Jarmilkou, určitě jo. A malá je hezoučka, já ji potom určitě předělám. Víte co, mohla bys jí možná pustit, jo? Protože já chci, aby si holky trošičku kamarádili. Vy si trošičku a jasně taky zkamaraďte. Předstírat svatbu, ne. A Dominik, ten by se s ním taky mohl zkámošit. I když nevím, jestli je to teď úplně vhodný, jako když se zamiloval do jeho ženy. Ale dobře, no. Takový taťkové s prckama, ne? Takový skvělý kamarádi by z nich mohli být. A ono se nám to tam prostě tak zamotá. Ach jo, teda, tak tohle určitě nebylo v plánu. Tak, a já si myslím, že ji vezmu dom. A pokusím se jí nějak naštvat, ale absolutně nevím čím.
Já ji nechci naštvat. Já možná vím čím. Možná by ji mohla naštvat Samantha. Dobře, pojedeme domů. Jsme doma. Beruško, prosím tě, pojď sem. A pojď ti jakože říct, mamče, že ti přijde, že jako není dostatek místa na spaní, jakože v baráku. Ono, já to teda na chviličku stopnu, což jako normálně moc nedělám, tak se na mě nezlobte. Ale, aby jsme se chápali, jo. Maličká Selenka nám spinká tady. Kojeneckou postýlku a překopává to tady, určitě to rušit jako nebudeme, protože čekáme Mimi, takže ten pokojíček necháme v tom stavu, v jakým je. Když se podíváme nahoru, jo, tak tady to má obsazený Milošek, samozřejmě. Jo, a tady máme jenom jednu postýlku. Ale my už tady máme i Wendy. A tak Selena je za to, aby si Wendy vzala její pokoj a ona by se ráda nastěhovala prostě sem, vlastně do toho vejminku po Zoe, kde by měla jako svůj klid a trošku svoje soukromí a tak. Jenomže to se naší Agnes určitě líbit nebude. A Dominikovi to bude klasicky úplně jedno, protože ten by nejradši svým dětem dovolil všechno, hlavně, že budou šťastný. Takže prosím tě, Beruško, pojď sem. A pojď to teda mamče říct, jako, že to vidíš takhle, jo? Že by se ti to tak víc jako hodilo a líbilo a tak. No a naše Agnes jakože moc to vlastně nebude. No nakonec povolí, že jo? Nakonec jí to teda uzná. Ale víš ty co? Ona jí teda řekne, že ne. Načež naší, jasně, zesměšný hudební vkus, to ona bude určitě celá nadšená. A viděli jste, ani jsem to nemusela hledat. Prostě tu zlou interakci ona tam měla úplně sama od sebe v nabídce, jo. A ona se teda bude hádat se, kde to máme, o pravidlech domácnosti. Tak, ji už naštvanou máme, jo. Teďka by to chtělo naštvat ještě Agnes. Tak, a ona jí prostě vysvětluje, jako že se doma nebude tam třískat v tom malým pokoji, žádnou poschodovku prostě, že nechce, protože ta přišla samozřejmě s nápadem, že poschodová postel by to vyřešila. Jo, že by tam přece mohli být v tom pokojičku spolu a ona, že ne, že je to tam prostě malý a že je to blbost. A že tam se ségrou prostě nebude. A ona jí povídá, no to ne, to až budeš starší, jako na to si prostě musíš počkat. No, každopádně se dohádají a ona vypovědět přátelství asi ne, pokárat, posmívat se, urazit. Pojď mamku urazit, jako není to od tebe moc hezký. A já se potom i budu snažit, aby ten vztah se jim napravil, jo. Nebojte se. Tak, holky jsou teda naštvaný obě dvě, jasně, mají proti sobě naprosto božský mínění, naprosto úžasný. Tohle se nedalo vyhrát, prostě ona prohrála a řekne jí, ať se tam teda nastěhuje. My to teda odmítneme, tu pracovní nabídku, ať se tam teda nastěhuje, ale že ji stejně bude kontrolovat, co a jak, ať si jako nemyslí, že bude mít nějakou extra volnost. Super. Jo, ta se rozjela, tý se to nějak líbí. Dobře, pro její naštvání jsem fakt udělala hodně, jo? A tady máme +2, +2, tady máme +1, takže si myslím, jako, že by to mělo být, jenže ona je prostě ještě pořád sebevědomá, no. Ach jo. Jo, dobrý, rande se povedlo, tak to jsme rádi, to jsme rádi. A Dominik je celý romantický, prosím tě, pojď si tu romantiku schladit, co by si tak mohl. Jak to, že se mají slepičky špatně? Já myslím, že se mají dobře, tak prosím tě, ještě tady rozházej krmení, pozbírej vajíčka. A já mám takovej pocit, že jsme měli nějaký vajíčka, víte co, k vylíhnutí, jo, a to máme 3. Taky dej vysedět do kurníku. Kolik jich tam máme? Jo, máme tam jedno místo, dobře. Tak to máme akorát. A potom bys to tady mohl, prosím tě, ještě sklidit. Jo, šlechtit můžem, skvělý. Takže to takhle vyšlechtíme a co, všechno to prodej. Asi to vyloženě nemusíme ani sklízet. A tady se nám neurodilo. Tady se nám ještě neurodilo, ale to už no... Možná máme pryč, nevím, jestli jsme to už neprodávali, ale asi jo. A tady to prosím tě taky vyšlechtíme. Každopádně teďka, když je zase ve hře chybička s rostlinama, tak to bude veselý, jo. To bude veselý. Hnedka jak nastane období, kdy nám ty rostliny nemají, víte co, růst. Jo, super, super, už jí máme naštvanou. Tak, a cože to má dělat? Přesně to jsme potřebovali.
Naštvat se a natočit pomocí počítače tirádu. Naštěstí, že pomocí počítače, jo, protože my nemáme v pracovně to natočení videí jen tak mimochodem, protože jsem s tím nepočítala a dělat jsem to ani nechtěla. Pojď sem, tady si k tomu prosím tě sedneš a zkusíme natočit tirádu, jo, ale já nevím teda, jestli ono to půjde. Natočit tirádu, super, pojď. Pojď na to, prosím tě. To jsem na tebe zvědavá. Doufám, že ti to naštvání do té doby nepřejde. Honem. A sem nám chci dát vlastně potom fotky holčiček, takže myslím, že Dominik hodně fotil. Dominik by nám mohl třeba vyfotit malou, co? Máš u sebe, prosím tě, víš ty, co foťák? Máš. Takže pojď. A vyfotíš maličkou Selenu. Tak, bezvadný. A kdo ti volá, prosím tě? Už nikdo. A přišla nám na náštěvu Alice, jestli se nepletu. Je to Alice? Mrknem se. A já si myslím, že to má být Alice, ale nikde ji tady nevidím. To každopádně vůbec nevadí, protože za náma přišla teda Orianka. To je zajímavý. Najednou přijde. Když se zamiluje do Dominika, tak najednou přijde. A já mám podezření, pozví teda dovnitř. A že to tak nějak, jakože, víte co, abych se tak vymáčkla, mám takový pocit, jakože nepřišla prostě za námi, jako myslím za Agnes. Jo, tady je Alice, super, taky prosím tě taky pozvi. Přátelský představení, tak. Jo, ty nám něco opravíš a ty nám jdeš svádět manžela, no, tak jakože v pohodě. Ach jo, to jsme to dopracovali. Agnes, máš to hotový, prosím tě, uznalo se nám to nebo ne? Nám se to neuznalo, protože ona už není naštvaná, že jo? Ale ne, všeho smírou není dobré fanoušky zahltit. Tak jsme to asi udělali, ale proč to tam nemáme? Podíváme se, jestli nám tady něco nepíše. Semíkům nejsou ty rády zrovna příjemné, semínka Agnes. Ztratila 550 fanoušků, děláte si srandu a ještě se nám to ani neuznalo, takže ona tu ty rádu natočila. Přišli jsme o fanoušky a uznaný to nemáme. Asi protože se jim to nelíbilo. Tak to je skvělý. Co byl druhý úkol? 2 hodiny sledovat veselá videa, to bychom mohli dát, ale v první řadě se prosím tě, Beruško, asi najíš, protože máš teda hlad, ještě že máme navařeno dopředu. Jo, a my vůbec nemáme, všimáte si, čas. A uklid zkažený jídlo, věnovat se jako maličký Seleně a to je strašná škoda. A prosím tě, není tam nic, co by si mohla vzít nějaký zbytky? Jo, je, skvělý. Wendy, co pak je? Suchá a podrážděná, z potřeby hydratace. Dobře, dobře, hnedka to zařídíme, pojď prosím tě nahoru. A hnedka to zařídíme, já jsem sem na to něco dávala, neboj se nic. Teda, no to je svinčík, to pak musíme zařídit. Tady, takže to prosím tě použi. Tak, skvělý, už se cítíš hnedka líp, viď? Takže, super, skoč si na záchod. A půjde teda Beruška rovnou spinkat a přiřadíme jí teda už tuhle tu postel. Wendy, jasně, a pojď se teda vyhajat, ani domácí úkol nemáš, no to je hrozný, já nic nestíhám. A co ty, kde jsou všichni? No, já vím, Milošku, mohl bys, prosím tě, postarej se o ní, zkontroluj, jestli je úplně všechno v pořádku, a trošičku si s ní pohraj. Juj, teda, Beruška naše malá, láska, jasně, tebe mám nejradši, tak. Že Beruško, tebe mám nejradši, ty jsi úžasná, roztomilá naše holčička, taková zapomenutá tady, ne. Máneš, půla. Že hrát si chci na medvědy. To máš radost, Milošku, viď? Super. Jo. Je to skvělej brácha, co na to říct? Tak, aby jsme se chtěli dívat na ty videa, aspoň, že jo? Takže, nejdeš spát, prostě jsi hodně unavená, ale nejdeš. Protože se nutně potřebujeme dívat. Já se musím podívat na co? Na počítači. Dobře, na počítači se máme dívat, takže se zase vrátíš do pracovny. Tak, sledovat veselá videa, to je přesně ono. A ty jsi se s ní chtěla pobavit, viď? A to jako úplně neklapne. Nemáš čas, ale jste můžete popovídat, ale jenom přátelsky, dobře. Zeptej se jí, jaký má koníčky. Co bys ještě tak mohlo? Hluboký myšlenky. Zeptat se na milostný život, na to se jí vůbec neptej.
Je, a my už máme asi hotovýho toho jednorožce. Juj. Skvělý, takže tu si potom určitě Samantha bude chtít vzít a vystavit. Takže pojď prosím tě zarámují a vezme si ji tam k sobě a tam si ji vystaví. Jujky. No a každopádně všichni jsou unavení. Nic nestíháme, naprostá klasika. já to tady asi ukončím a uvidíme se zase příště. A vy mi hlavně dejte do té doby vědět, jestli teda koupíme něco, co by jsme pronajímali, aby se o to ten Dominik mohl starat. Co si myslíte o Dominikově lásce k Oriance? No, to radši ani nebudeme probírat. A možná mi tam napište už jména, protože Bůh ví, jestli se nám příště nenarodí Mimi. A já pevně doufám, že už to bude nástupce. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!